Tak, je tady těžký vichr. Tady je vidět člověk, který se snaží překonávat nástrahy přírody a nějak se mu to nedaří. Poprvé, co se měl dnešních narubí. Je to dobrá návada. Opravdu. Tady je vidět, že to je fakt těžké. Je to opravdu hrozné. Tady momentálně nádražní hodiny se opět zastaví na 1,5 vteřiny. To jsme si už řekli, ale tady tu je. A už to je znova. Ale řekni, kde jsme, ať si to vůbec pamatuju. Jsme na vrcholu Rigi. Kolik je to metrů? Rigi Kulm. 1800 metrů zhruba. Vítr mě to bere. Zažili jsme opravdu všechno. Sníh trošku padal, jak jsme jeli. Trošku padal, ano. V Čechách říkají trakaře a u nás tragače. Vločky padaly.